Zbrusunovou publikaci s názvem Historie Sokolovska vydalo sdružení Mikroregion Sokolov Východ. Jejímu vzniku předcházely zajímavé okolnosti. Kniha členěná do 3 kapitol totiž rozvíjí starou německou vlastivědu pro školáky z roku 1898. Tu získal od přítele starosta Jenišova Karel Truksa. Nápad učebnici přeložit a doplnit novějšími dějinami pak stál u zrodu knihy. Já jsem doplňoval tu knihu vlastně 2. kapitolou, to znamená nejnovějšími dějinami Sokolovska 20. století, a co se týče toho vlastně té první části, ta byla ponechána naprosto tak, jak byla nalezena, pouze byla přeložena tady do češtiny. Na původní vlastivědu tak autor navázal a pokračoval s výkladem dějin až do roku 1989. Práce popisuje místní události v kontextu obecných dějin našeho státu. Limitován byl autor pouze rozsahem nové knihy. Mě třeba mrzelo, že tam ten konec byl trošičku potom zestručnělý, především těch posledních 20 let komunistické totality, nicméně jednak na to čas nezbyl a jednak je to látka třeba i na další publikace, na další knížky. Sokolovský region měl svá údobí klidu střídané událostmi, které se zapsaly do kronik. První světová válka zasáhla do života lidí, ale zdaleka ne takovým způsobem, jako například období kolem roku 1938. Pravda je, že co se týče 20. století, tak náš region Sokolovský konkrétně je asi nejznámější událostmi roku 1938, to znamená tím takzvaným Henleinovským pučem v září 1938, kdy v místních obcích Krajková, Bublava, případně Habartov, případně jiné obce se poměrně dost odehrávalo dost poměrně ostrých konfliktů mezi místními povstalci henleinovskými a československými bezpečnostními silami a i v rámci vlastně Československé republiky celé. Je to jeden z těch regionů, kde ty střety byly jaksi nejtvrdší. Spoluautor knihy kromě pedagogické činnosti na Sokolovském gymnáziu působí ve známém spolku Četnická pátrací stanice Praha. Ta se mimo jiné podílela v regionu na některých přehlídkách bojových ukázek. Platí pořád to staré známé pravidlo, že pokud se z děje nepoučíme, máme šanci velkou si je prožít znova. Já si myslím a vidím to i ze svého povolání, že opravdu je nutné lidem připomínat opravdu nejen ty hezké stránky historie, ale hlavně ty trošku horší. A pravda taky je, že vidím to dneska čím dál tím častěji, že dneska se trošku jednak zapomíná, jednak se trošku chce zapomenout na to, co tady bylo. A nemyslím tam tím jenom takové to obvyklé klišé násilí Němců, ale i to násilí Čechů na Němcích a takové tady ty věci. Já si myslím, že to rozhodně obrovský smysl má a různou formou připomínat tyhle ty věci, ať už je to forma těch našich takzvaně vojenských akcí, případně i formou publikací. Autor kapitoly o novějších dějinách Sokolovska má ale na otázku, ve které době by raději žil, jasno. V dnešní, já si myslím, že v dnešní, protože ona každá doba má samozřejmě svá pro a proti. Taková doba, která třeba mě poměrně vyhovovala, respektive je to období samozřejmě té první republiky, i když chápu, že záleželo taky na postavení toho člověka, pokud byl takový nebo onaký. Určitá doba klidu samozřejmě před první světovou válkou tady byla taková ta Belle Epoque, to znamená ta doba té secese, z dnešního kontextu se to taky jeví jako celkem doba klidová, ale já osobně bych neměnil a mě se v dnešní době celkem líbí. Vadou na kráse zajímavé publikace je relativně malý počet výtisků knihy a nemožnost jejího zakoupení. Ta kniha je vydána v nákladu 500 kusů, bohužel je neprodejná, protože je to pouze v rámci projektu z partnerství s Evropskou unii, nicméně je dostupná na školách, je dostupná v knihovnách, je dostupná na infocentrech, případně na obecních úřadech jednotlivých místních obcí. Sokolovský region je od nejstarších zmínek spojen s dobýváním surovin, proto bylo logické, že součástí knihy je i kapitola o hornictví. A já jsem tam sepsal hornictví, protože to je zde dominantní, ať už teda hornictví rudné, tak i uhelné od roku 1967 od té první zmínky až do roku 2010, kdy se třeba ukončilo briketování. Všechno, co souvisí s hornictvím a něco znamenalo v tom hornictví, tak je tam zachyceno chronologicky a doplněno fotografiemi. Loni Jiskra vydal velkou knihu o hornictví, která se také nedostala ke každému zájemci. Tak jsem použil z ní to chronologické sestavení, které jsem doplnil o nové poznatky, které za tu dobu pořád se to vyvíjí. Za rok, za dva zase bude doplnění další, aby se k tomu co nejvíc lidí dostalo, takže jsem použil materiály, které už mám zpracované, ale i věci nové. Kniha je podle obou spoluautorů určena především místní veřejnosti, jak odborné, tak laické.